Takže lidi, já jsem zdravím ještě... Vážně, vážně světlo, díky. Já... To jsem ušel. Tak jo, ještě jednou. Ahoj lidi, já jsem zdravím ještě rád. Dneska máme další rejko, dneska to máme... teoreticky jsem se inspiroval mentem a mým kamarádem. A taky jsem se rozhodl natočil. Ne uchylky, ale šetřílky. Chápe to? Prostě ty, co prostě šetří věc, která je drahá, tak za ní prostě šetří. Prostě využívají prostě nějak. Nevím, jak bych vám to popsal, ale doufám, že se vám dnešní, nebo nová série tak z tohohle bude moc líbit. Ano, pořád ještě ta reklama tam je. Hold, ještě prostě to není a já prostě pro vás chci natočit nějaké videjko. Takže doufám, že vám to vadit nebude a se vrneme na videjko. Doufám, že se dnešní videjko užijete a jdeme na to. Tak jo lidi, jdeme na to a jdeme se podívat na první šetřílky. Jdeme na to. Peníze hýbou světem. A někteří notoričtí škudlilové... Prosila jsem tě, abys močil do sklenice. Jsou schopni kvůli šetření zajít opravdu hodně daleko. Tohle je ještě dobré. Jen jsem se chtěla podívat, jestli tu nemáte nějaké zbytky. Škudlí, kde mohou. Tahle ponožka ještě poslouží jako filtr. Odbývají se, žebrají. Máme společný kartáček, takže nemusíme kupovat dva. A stále jen slídí, kde by mohli získat něco lacině. Jestli jste už skončil, můžu si to odnést? A to i přesto, že nemusí. Tohle je snad nejspořivější milionářka na světě. A pro ty nejzarytější? Připadám si přitom, jako bych rýžoval zlato. Není žádná os... Ok, to už je jakoby to intro, to jako nějak vidět nemusíme. A jdeme na to, netuším, co nás... Dychtí jen pojedi. Pak nevím, co nás v tomhle tomhle čeká. Jiném, vyjít s co možná nejmenším minimem. Z tohle uděláme podvaze. Situace. Extrémní držgrešlové. Nejextrémnější situace. Mami, už jsem. Doufám, že jsi to užil. Krásně voníš. Už jen co otevřou oči tihle držgrešlové, přemýšlí jen nad jediným. Na čem ještě by bylo možné ušetřit? Někdy bych si chtěl dát jen sprchu. U rodiny Rousových vyžaduje šetření souhru celé rodiny. Vyjdeme opravdu s málem. Denně si vystačíme jen s jednou vanou vody. Jsme zdraví. Chápu, je to popravdě nehygienický se kopat v jedné vodě. Já to říkám na rovinu, jo. Ale proč? Proč se kopat pořád v té stejné vodě? Ano, je samozřejmě jako je to nehygienický. Ale pro týhle paní to nevadí, to je v pohodě, jo. A ani se moc neušpiníme, proto se koupeme ve stejné vodě. Nejdříve se koupe můj muž, pak já, po mně Bev a Rony. Spočítejte si, kolik vody denně ušetříme. Jedna vana to je takových 70 litrů vody, takže denně to dělá kolem 250 litrů. To by bylo šílené plýtvání. Na sprchování máme vymezené přesně 2 minuty. Prostě... Kámo, já za 2 minuty. To ani nestíhne nikdo. Kámo, to bych musel být fakt jako Spider-Man. Ten, jak se on jmenuje, ten červený. Flash. Ten by to měl, já nevím za kolik sekund, ale my lidi. Tak třeba půl hodinky, nebo 20 minut, nebo hodinku. A proč 2 minuty? Můžeš mi říct, jak se za tu dobu můžeš vysprchovat, no vysprchovat zase jako jo, ale vykoupat a vysprchovat, co to je? My se s tím moc nemažeme. Vejdeme dovnitř, uděláme, co je třeba a hotovo. Tím šetříme energii a samozřejmě i peníze. Tak lásko, jsem připravený. Rick používá na své vlasy pěnu z mých vlasů, tím ušetříme jednu dávku. To mě fakt jako... Tak jako nejlepší, jo. To je rozhodně to, co potřebujeme. To je rozhodně to, co je vždy nejlepší. Takže vlastně, my vlastně, jasně, 2 minuty to je v pohodě. Ale to tam,
taky není úplně v pohodě. Dvě minuty je to jako asi tak pět minut, aspoň nebo 10. Když se zbruje, tak asi jde nějak tak 10, no ale... Proč? Díky. Proč? Proč by někdo dával pěnu na vlasy nadal další? To stačí si vzít to malinko a dát si to na hlavu, ale... prostě to... Jasný, prostě takhle nebereš, dáš to svýmu manželovi a ten už pojede, ne? Jako hrozně je to hygienický, jo. Perfekto hygienický, rozhodně to všem doporučuji. Nejdělá se srandu lidi, nedělejte to. Ale proč dvě minuty a ještě k tomu berou, aby neutráceli tolik šamponu, tak oni si ještě vemou ze svých vlasů pěnu na, samozřejmě na mítí hlavy a dá to tomu manželovi. Jaká je v tom spojitost? Řekněte mi do komentářů, jaká je v tom spojitost? Šamponu. Potřebuju ještě trochu. Jedna lahev šamponu nám vydrží skoro 8 měsíců. Kolikže říkala? 8, ne, tohle ne. Šetříme jednu dávku šamponu. Potřebuju ještě trochu. Jedna lahev šamponu nám vydrží skoro 8 měsíců. Kámo, tak to je ono. Tak jako dobře, no, ale jako... Jako zase ano, zase vám to vydrží. Lepší. Jestli kupovat za nějaký těch, za třeba za ten 3 týdny další. Ale proč? By někdo 8 měsíců používat ten samej a pořád by si to kdykoliv může mít vši a ty vši se dostanou i na toho člověka, nebo on se to dostane i tak, ale to je jedno. Ale proč? To nepochopím prostě. A co se týče špejlí na čištění ucha, Karisa použije jeden konec a já pak ten druhý. OK, tohle je jako v pohodě, jo. Ale proč? Půjde si, že to tam mám tak to je... To mi jenom někdo mluví, takže... se to mluvám. Ale... To je jako, co to je? Co to je? Ne, tak tohle už nechci teďka ještě. Ale proč? Proč by někdo... Ne, já na to dneska nemám, já... Mně stačí ta paní tam a já mu nemůžu. Asi se ještě podíváme na poslední úchylku a já už na to dneska nemám. Já dneska už nemůžu z tohohle a fakt mě to zřikruje. Nebo spíše nechápu, jaký člověk by tohle to dělal. Napište mi do komentářů, kdo tohle to dělá, jo. Napište mi do komentářů, jo, pro info. Mě tak mě to zajímá, jo. Nic mezi tím. Používá na své vlasy pěnu z mých vlasů, tím ušetříme, používáme jen jednu. A kdo by používal, to si můžeš ty dvě půlky dát na sebe. To, že ušetříte, neznamená, že oba dva budete používat ty dvě, jako zase je to výhoda právě. Ale já si myslím, že je lepší si nechat ty dvě pro sebe a ty další si veme další a ty stejné strany prostě bude si udělal sám, nebo chápete mě, ne? Ale chápete mě prostě. Můžeš mě už přestat, prosím vás, počítači, už mi to tady dávat. Už mě to jako přestává bavit, jo. Mě to jako, já vás asi chápu, no. Asi jde vidět, že i počítač to nemá rád teď, jo. Jedno máznutí na jedno podpaží. Vystačíme si i s jedním kartáčkem na zuby, takže... Ne, já... Hej, víte co, guys? Víte co, já půjdu, já tady dneska nebudu, jo, já dneska mám času dost, jo, já si myslím, že se mi fakt budou, fakt jako těším se na to, až půjdu spát, jo, hrozně na tohle nebudu myslet, jo, jasně, že ne, jo,
Víte, jaký to špatný. Kdo by použil astanový kartáček? Jaký to má účel? Vlastně teďka si říkám, jaké to má účel? Nemá to žádný účel a je tak prostě to... Má. To si radši kupte dva. Že nemusíme kupovat dva. V šetření jsme už tak daleko, že se dělíme i o jeden kus zubní. Ještě tohle mi řekněte. Ještě řekněte, že chodíte... Že já nevím... Dělal se na mezině, já už nevím, co dělal už. Už mozek. Přestává reagovat, kámo. Prostě přestává mi reagovat lidi. Mění tě. Tady máš. Takže tohle by mě být další, oni jsou jakoby tam všechny ty díly. Podívám se na nějaký a podívám se na pár dalších. A tohle teda bude poslední. Co je dneska čeká. A proč by někdo, proč by si vraně někdo, no, si dělá nití stejný, to si můžete vzít dvě nítě a je to výhodnější, jo, jasně, že ano. Jdeme dál, jdeme na poslední a jinak, no jasně, super, fakt moc děkuju, a ještě ty mě tady budeš moc triggerovat dneska. Od dnešních šetřílků, takže jdeme na další, tady poslední ukázku. U nás doma praktikujeme takzvaný námořnický způsob sprchování. Vlezu do sprchy, namočím se, zavřu vodu a důkladně se namydlím. Opravdu všechny části těla, protože pak se k tomu už nebudu moct vrátit. Pak zase pustím vodu a všechno to mýdlo spláchnu. A konec. Nepotřebuju se nějak zvlášť šlechtit. Jsem kus chlapa a stačí mi se jen tak trochu ošplouknout. Vypni to, Patriku. Jasně. Haló, drahý. Ano. Už budeš? Za chvíli. Úplně slyším, jak nám tím odpadem odtékají peníze. Je to hrozné. Vždycky se sprchuje strašně dlouho. Ale no tak, ty jsi mi zavřela vodu? Přesně tak. Na tohle teď fakt nemám náladu, koukej to pustit. Lidi, tohle je asi komplikace těch nejextrémnějších chvíle, takže to jsou jenom ukázky. Ale proč by tohleto, proč by někdo zastavil vodu jenom kvůli tomu, že prostě se chce vysprchovat a prostě vypne vodu. A vlastně, takže tím pádem, když ta voda nefunguje, tak ten kohoutek, nefunguje ta voda. Já už na tohle dneska nemám. Doufám, že se vám video dnešní líbilo, pokud ano, zanech tam palec z hory a odběrem, sdílením a zvonečkem a já dneska... Stane mezi něj, guys. Tak jo, mějte se a ahoj!